Ahoj, děti! Jsme na straně nadepsané J4 a pouštíme se již do čtvrtého cvičení. Prohlížím si tohle cvičení a říkám si, tohle už dělali samostatně, něco podobného. Takže nyní, prosím, nezapomeňte si přečíst zadání, přerušte video, samostatně vyřešte. A potom se vraťte, abychom mohli řešení porovnat. Držím vám palce, dejte se do práce. Výborně, tak jaké bylo tady zadání, přečti a vyber. Tak je řada na mě, abych četl. To je a prohlížím si obrázek. No, on to vypadá jako jelen, ale jelen to není. Co je tady v nabídce? Los, les, pes. Aha, to je takový ten severský jelen, to je los. Les to není ani náhodou a pes, no tak tohle to už vůbec ne. Takže je tady věta, to je los. Uvidíme, jestli to mám dobře. Druhý obrázek a čtení. Já mám. Co má tady ten chlapec takhle přes sebe? Sůl, los, pás. A má tam ten bezpečnostní pás. Takže je zde napsáno: Já mám pás. Tak a teď se podívám. Kontrola. Jo, svítí to zeleně. Takže správné řešení. To je los. Já mám pás. A co vy? Zvládli jste? No gratulace!